Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5, ve které mám pro vás tentokrát připravené samé zajímavé věci. Dnešní video je spíše pro holky, nicméně kluci se také můžou podívat. Pojďme si ukázat znaky, pomocí kterých poznáte, že vás kluk opravdu miluje. Tímto videem bych chtěl podpořit kanál YouTubeři Pomáhají, který pomocí Let's Playů za každou smrt ve hře daruje určitý finanční obnos na charitu. Vždy je na konci videa důkaz o zaslání peněz. Byl bych rád, kdybyste tento kanál podpořili odběrem. Odkaz je v popisku videa. Páté místo. Je vždy hrdý na vaše úspěchy a říká o nich ostatním. Spousta kluků nenávidí, když ženy dosahují svých cílů v různých sférách. Zvlášť pokud se jim samotným nepodaří v něčem uspět, ale milující kluk zachází s jeho drahou polovičkou jako s jeho součástí a proto je vždy šťastný, když uspěje. Nebude navíc vůbec váhat, aby o tom sdělil svým přátelům. Číslo 4. Je vděčný a vždy vás pozbuzuje. S milujícím klukem se holka cítí speciální, důležitá a podstatná. K tomu dochází, protože vždy slyší slova vděčnosti a tak chápe, že je její úsilí oceňováno. Dokonce i po letech manželství milující manžel nebude považovat svou manželku a její činy za samozřejmost. Třetí místo. Dělá ústupky, i když o ně nežádáte. Každý vztah je založen na kompromisech. Někdy se musíme vzdát něčeho nebo dokonce učinit oběť. Rozdíl spočívá v tom, že ve vztahu bez lásky se oběť stává kvůli tlaku jednoho z partnerů. Ale muž, který miluje ženu, je vždy ochoten vzdát se svých zájmů a je rád, že to udělá, pokud bude cítit vzájemnost. Druhé místo. Respektuje a přijímá váš názor, i když se liší od jeho. Postavení, které zní, že existují dva názory, kdy je můj vlastní a ten druhý je špatný, není o lásce. I když je kluk zvyklý být tvrdohlavý a nepřijímá názory ostatních, se všechno mění, když se setká s holkou, kterou má rád. Bude připravený pochopit a přijmout její názor, i když s ním zrovna nesouhlasí. První místo. Dbá na vaše přátele a rodinu. Milující kluk si vezme vaši rodinu a přátele k srdci, protože jsou součástí vašeho života. Možná se mu nelíbí a nemusí je dokonce někdy respektovat, ale nikdy vám nezakáže s nimi komunikovat. Bude vždycky u vás, pokud budete potřebovat jeho pomoc. Už jsme ale fakticky na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, byl bych rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Loučí se s vámi Zek. Čau čau.